Ahoj všichni, dneska máme 27. února, 2 hodiny odpoledne. Máme tady asi tak 14-15 stupňů na sluníčku a včelky dělají praolet, ale oni už to je tenhle týden po několikátý, jo, oni tenhle týden, no nebo ty poslední 3 dny spíš. Dneska je pátek, tak od té středy a jdu se do nich podívat. Tyhle ty trojky, ty lítají o kapánek míň, dáme 4, bývalý 7, ty lítají pěkně. Jo, a jdu se do nich podívat jenom tak narychlo, jenom do horních nástavků. Jo, tady to jsou ty 5, 6, to je hukot. No a tamhle vaje včely taky, já jsem sundal ty střechy, aby se ty ono přece jenom za tu zimu, jsou ty hoblovačky tam v tom uteplení, v té dece, co je vlastně na té jutě, tak to samozřejmě zavlhne, jo, jak od včel to odsává vlhko, tak prostě to zavlhne. Jo, takže jsem to nechal, aby to pěkně vyschlo, no a jdu se dát na to. Tak, teď jsem udělal ty dvojky, to jsem tady natáčel, ale pěkný hodný čerstvo sedí na 7 uličkách, v téhle části, na pravější části. Celou zimu byly vlastně pořád vidět, jo, že byli pořád vylezlí tady a že to mohlo vypadat, že nemají zásoby. Mají jenom 2 plodové plásty, žádný velký plodování, úplně pohodička a to jsou jenom takovýhle jako dlaně, jo, a to je jenom ze 2 stran a tam je to menší. Takže plodů nic moc, jo, matka pěká štíhlonka, jo, a zásoby dostačující. Tady plno a ještě tady mají věnce, ještě tady mají, dejme tomu 8 cm zásob takhle nahoru. Ač, jo, to bylo to, jak jsem to kontroloval tím pohledem, že jsem tady viděl, tak jsem byl spokojený. Teď jsem mi to prokázal, že ač včely seděly takhle nahoře, nevyželi si zásoby, nebylo to, že by si vyželi zásoby, prostě mají. A samozřejmě, když jsem se díval mezi, že jsem daný plásty dolů, tak pod sebou zásoby. Jo, takže úplně v pohodě. Teď se kouknu na tyhle trojky, to jsou ty včely, jak vždycky říkám, že ty sedí víc vepředu, ale moc nelítají oproti jiným. Tak uvidíme, doufejme, že, ale tady nevypadají, že by byly nějaký horší. Vypadají pěkně, no to nejsou horší, no. Asi nepotřebují lítat, oni už lítali, říkal jsem, no ty jsou ale napucaný, ty jsou nacpaný, no, tak tady asi to moc uvidíme, protože jsou nacpaný zásob. A udělalo se hezké sluníčko, teplo, nelítají jenom včely, lítají letadla. Letiště z druhé strany městečka. Děvčata, vy jste nějak stříhačí, ty dvojky, o kterých jsem očekával, že to byly ty z toho druhého stanoviště, že budou taky divočejší, tak byly fakt hodný. Seděli, nic, klídek. Koukám, co ty trojky. Tak, sedí, no je to tak, no, sedí vepředu. Zajímavé. Jo, takže zabouchaný plásty, tady už to cpou, jestli by to bylo vidět, už to cpou pilem, úplně kejní plást, jo, tohle je všechno plný ještě, jo, tady mají takhle, jenom vybaštěný kousíček vepředu, samozřejmě to nebudu otáčet, já to i říkám včetně, co se týče těch zásob, že když jsou včely vylezlí, že to neznamená, že jsou jako úplně na suchu, samozřejmě můžou být, jo, ale ty moje jsem věděl, že tam mají, jo, ty včely lezou až tady, takže ty nejsou žádný slaboty. A jo, že jeden kolega v Čarské YouTube povídal v nějakých videích teďko z letošku už, že samozřejmě nemá včely vidět, což je asi lepší, ale že ty ostatní, že jsou špatný, asi, že to tak úplně až není, no. Že zásoby mají, když je to postaráno, tak mají, no tady už to nadspávají. Jo, loňská mezistěna, naspávají to kopice pilu. Já mám na těch obou 2 stanovišti, už jsem to říkal i v těch videích z minulého roku a kdykoliv jindy, že tady je to fakt jako bomba, je tady potok, jsou tady rybníčky a prostě tady fakt je jako zásoba tady letí všech možných vrb, keřů, lísek, jenom tady v lese je kopice lísek letoucích, jo, tam na druhém stanovišti je to samý. Tam je to ještě lepší o to, jo.
Tak, děvčata, já trošku, no to je úplně nadspaný. Jo, takže včely se sedí i dole, tam to mají taky nadspaný, jo. No, takže tady už mají plot. Tady takový decimetr a zakladeno kompletně až k zásobám. Ty už za to vzali víc. Jo, tady je plot a je zakladeno až k zásobám. A už se i uklidnili. Teďko se dá matka najít docela dobře. Ještě včely není. Jo, a včely sedí. Jsou absolutně v pohodě, pár těch hlídaček vylezlo samozřejmě. Ale jsou v pohodě. Tady je kousek takový, abych to tam nepatlal. Tady vytah z plástu. Ale ono se to tam nějak způsobí. Tak, já jenom to koukám takhle. Jakmile najdou funkční plot, jako teď jsem ho našel, tak a jelikož tady fakt vidím, že je úplně plno, 1, 2, 3, 4 nadspaný, no tak vím, že ty včely jsou dole. Tyhle včely prostě, je to zajímavý, já nevím, čím to je, prostě jsou vždycky u přední strany úlu. No, pod sebou mají taky. Jo, tady je druhý plodový, taky zakladený, co je samozřejmě k zásobám. Co je místo k zásobám, tak mají zakladíno. On se taky z toho otočí na slunce, abych tam viděl, ono já tam pak špatně, už taky člověk vidí, není mu 20. Jo, zakladeno larvičky. Jo, a zase, a už jsou tady mladuši. Mladuška jedna, samozřejmě já nemám matky zaizolovaný, zaklíčkovaný. Na podzimní ošetření neměli plot. No, to neměli, to bylo bezpečný. No to jsem si pomohl. Je zajímavé, jak ty máfio zákony fungují skvěle. Tak, to jsou dva. Jenom kouknu ještě 3, 4, kdyby náhodou tu matku viděl, aby člověk taky na jaře přivítal. Když samozřejmě pak přes tu sezónu už najít tu matku je trošku problém. Pak když to jde ven. Já nemám značený, no, chtěl jsem, ale ještě jsem se k tomu. Tady jsou zbytečky plodů. Pil. No, takže to vypadá, že ty holčiny taky klídek, pohoda. 2 plodové plásty. Tady je pár zbytečků. A letos se ženou na pravou stranu úlu. Zatím druhý včely a na pravé straně úlu. Většinou ty včely bývávají na té levé straně, nebo nevím, je to prostě náhoda. Na levé straně. Jo, a včely sedí, vidíte? Včely prostě sedí, klídek. Žádnej stres. Občas nějaká vyletí. To jsou ty divočáci, co lítají ven. A takže ač vypadaly, že málo lítají, ale věděl jsem podle poslechu, když jsem je poslouchal zimě, že prostě tam ta síla je. Tak, jsou pěkný, no. Zasahují dolů, ne, že by obsedali spodek úplně, ale zasahují dolů. Prostě zimou vepředu a byli by zacpaný. A tyhle ty nějak geneticky mají, no a tady už je pil. No, tady je pil a ještě pil z minulého roku, samozřejmě. Tady nějaká včelka tančí a vysvětluje ostatním, kam mají letět pro ten pil. Jo, tady je to vidět moc hezky, co už nanosili za tady ty 3-4 dny. Jo, co už nanosili pilu. Já to nechci jakkoliv naklápět, abych jim ho nevysejpal, no, takže další včelstvo, co není co řešit, jo. A tady už jsou, tady je vyjezený z půlky, tam bude pil a tyhle 4 zásobní, jo. No a takhle, já to projedu, ještě ukážu, když tak tyhle, to jsou ty, co nemají očka, koukneme do těch, co nemají očka a uvidíme. Jo, tak já to a pak koukneme ještě do úlu, do nějakýho. No. A já to zatím stopnu, pak zase zapnu. Teď to jenom dám k sobě, na tom nic není. Tak, teď koukneme do těch 4, co bývaly ty 7.
A ty přes zimu, ne přes noc, ale přes zimu. Aha. Ještě malý doplnění. A spaluju strouchnivělý dřevo z okolních stromů, kteří už nás opustili. Takže to dá se říct domácí dříví. Tak. A ty hučely vždycky nejvíc. Naposledy jsem otevřel ve podmet. To byl prostě hukot jako bejk. Ty se zdály jako hodně silný. Nemají očka, tady to včelstvo má samozřejmě tady ta očka. Tyhle ty 4 nemají. A pak 5 nemají a 6 zase mají. Takhle to tady je, no. Což možná i kvůli orientaci pro ty včely je to lepší. A tady jsou jo, takže ty včely taky, dá se říct, seděly přes zimu takhle, že byly vidět. Tak kouknem na to, já hned nebudu zakuřit, abyste viděli, jestli to bude takhle vidět. Já si musím pořídit vyšší tu nohu. Jo, a sedí tady. No, ale už vidím, že jenom kouknu a vidím, že zásoby má, jo. Nemusím se obávat. A taky vypadají zatím v pohodě, nechci je zakřiknout. Možná ale budou sedět víc dole, přece jenom jak mají dole česno, tak i v tom poslechu byly víc slyšet prostě samozřejmě ze spoda. To je led. Tady je země, tady je plíseň. Tady je trochu zásob a tady je trochu plísně. No jasně, nemá to očko. Tak je tady trochu plísně. No jasný, no to... Prostě já to vyvětávám očkama, no. To se stát může, ale včely už si to tady zpracovávají, oni se s tím poradí. Co my jim budeme do toho hnípat a furt jim něco myslet si, že to děláme líp a přehazovat sem tam plásty a zvlášť tohle období to bych vůbec nepřehazoval, otáčet plásty, vůbec bych to nedělal, no tak to je plno. Jo, plný plást, plný zásobák, no oni budou se dole, to je jasný. No, tak tady je to jasný. Další, plno, jo, plno. Jo, ono s těma ubývání zásob. A tady já mám bomba srovnání v tom, že ty včely vlastně ošetřují stejně, krmím stejně. Samozřejmě, když by byly radikálně slabší než ostatní, tak dostanou méně, jako třeba to byly u těch u těch dvojek na tom stanovišti. Tam se museli včera doplnit 2 zásobní plásty, tam byly míň, ale tam je fakt, že dostali jenom 9 kg v letě. Tady už si to nějak vyčistili, tady takhle oni dosahujou. Jo, takhle se je ten chumáš, takhle to tady vybaštil. No, ty mají zásob, co s tím budou dělat, doufám. Když tak to budu muset šoupnout nějakým jiným včelám, no. Časem je čas, je konec února, není čas na hrdinství, máme celý březen, kdo ví, jaký bude. Jo, nemůžeme zase úplně divočet, že včely už pojedou na plný výkon, jo, to vůbec ne. Ještě, jo, a tady už zase nacpaná pilová deska. A tady jsou ty včely trošku seknutý asi bakfaskou, tady mají ty zadečky, jo. Tady zase plno pilu. A mají pil nanošený, takže tady by mohl být plot. Mají pil nanošený v druhém nástavku od česna daleko, no. Oni si ty včely umí pojedit. To už je lehčí. Tady už máme vybaštíno. Částečně je tady malý věneček. Je to vyčištěný, ale nic se neděje. Tady je. No jo, to je bakfaska. To bude bakfaska seknutá. Ne čistá, ale seknutá. Tady potvora. Pěkná.
No tady je to asi ve stínu. Tak. Tady jo, ono by to chtělo tady ukázat takhle. No zrovna já tady takhle jsem se zádama. Jo, tady lezete nahoře. Jo. Ale včera se viditelně nelíbí tady mobil. Já už schovám, takže nic. Takže jeden. Je tady, nespadla. Je pák tady nahoře. No, takže matka až nahoře. Včely zásob mají dostatek. Jenom se podívám tady, už zbývají 5 plástů do konce. Můžu si pokazat, že by mohl být někde i tady plot. A tyhle čely fakt byly pěkný, tyhle byly pěkný. Jo, tady má otevřený. Ty jsou trošku rozlítanější. Tady už víčkujou. Tady už plot víčkujou. Jo, tam už jsou velký larvy před víčkováním. No, takže už dál asi nepůjdu, nemá to cenu. Zbytečně, víš to. Tady vidím, že mají zásobní, jasně. No, takže tady budou na nějakých 3, 4, ale dobře, tak 1, 2. Schválně. 3. Jo, máme zase. Ale jsou rozlítanější. Ne, že by úplně útočili, ale úplně z toho nejsou odvázaný. Neútočí, ale jsou. Tam ty byly hodnější, ty dvě čelstva. 4 a pil. No a tady už mají zásoby. No pevně oni tudy chodí. Tady na té scéně tam jsou zásoby. Takže 4 takový jakž ta špludový plásty. Oni tady ty včely, když nemají očka, tak chodí spíš jako z jejich pohledu pravým, tady zezadu levou stranou úlu a tady táhnou ten hlavní komín a pak jedou takhle. Tak. No tak já sestavení, tak si takhle myslím, že to bude ve všech čelstvách. Tyhle jsou takový trošku divočejší, ale neútočí, no, že by útočili. Tak já je zavřu, ono to bude, tyhle včelstva dvě taky budou takový a koukneme se ještě na nějakého toho úlu. Tak a ty včelstva, tam ty to bylo to samé, ještě pořád stejný, jo, zásoby dostatek, plodu, 2, 3 plásty, žádná divočina, žádný obrovský kola. No jsou to sice vyteplený, ale dřevěný úly, jo, nejsou to, jak je teď takový módní a hodně se objevují ty plastové úly, tam ty včely asi prostě jedou víc, no, protože tam asi to teplo větší je. Tady ty úly jsou 3 cm dřeva, no, tak uvidíme, jak to tady bude vypadat. Tyhle ty jedničky, konkrétně, to mě zajímá, poněvadž měli nejvíc mrtvolek, až mě to překvapilo. Jo, když jsem to pak vyklízel, no, takhle v průběhu zimy ne, ale pak po měsíci kolem těch nejstudenějších měsíců bylo jich tam hodně. Jsou taky broučkové, jdete do lesa. Zavět se nám tady angažoval. Takže uvidíme takhle zezadu. Z toho okýnka nevypadají, že by byly nějaký extra zeslabený. Uvidíme. Asi jo, ty to mají úplně zalepený, jak je ta juta, oni ty včely to úplně zalepí. Ale já jsem si nevzal bohužel ty kleště, tak to, tady ten je prázdnej, ale včely tady jsou. Ten je prázdná trubčina, ale včel je tady dostatek. No, bylo by to překvapivý, kdyby tyhle neměli, ale no, uvidíme.
protože v těch spodnějších nástavkách mají dostatek, jo. Takže to jsem si jistý. Tady mají plný zásob. Plný pilů si tady nanáší. Jo, z téhle strany tady už taky začaly z té druhé strany. Jo, takže plný pilů. Vypadají, tyhle musely být hodně silný. Tady na těch je to vidět, že ty musely být. Možná proto, že začaly zimovat jakoby s hodně včelama i letníma. Tady už máme plot. Tady už je plot, no, takže když by neměli zásoby, tak by ani plot nebyl. A tady jsou úplně kola, jo. Ale možná jen jsem picnu půlku medocukrového těsta, jo. Tady máme pěkný plot. Ale možná nechci je úplně teďko ještě vlastně v únoru rozebírat úplně, že bych jim šel ještě do toho spodního, ale tady, co se jistě podívám přes okýnka, tak zásob tam je dostatek, jo. Není to, že by trpěli, protože ten plot mají velký. Tady je taky plot, takže to je 2. Tady plodují přes celou plochu, jo, a ty plásty jsou nádherně téměř celý obsazený, jo. A tady je matka. Menší. Holčina. Tady taková pěkná, trošku šlehnutá. A jestli nemáte ve stínu. Holčina pěkně si tam v klidu chodí. Jo. A to je zajímavé, jak ukazuju, že se čám nelíbí telefon. On je modrej a tak se vlastně moc nelíbí modrá barva. Tak já jí tam dám holčinu. Takže to jsou 2. Ale je fakt, že tady nejsou zásoby. Hladový nejsou, plodujou, ale tady musí být. Tady jsou 2 plodový, tam ten byl pilový, tam ten byl prázdný. 3 plodový pil, ale zásoby nikde. A tam pod nima je, ale i mě to překvapuje. No nic, dostanou těsto. Já do tady tyhle úly nemám to, dostanu, ale pod sebou mají, toho jsem si jistý. To by také neplodovali. Jo, tady už něco je, ale já jim to těsto radši dám. Tady už jsou zásoby a pilem doplňujou. Jo, tady už taky pilem to doplňujou, komplet. Oni prostě sedí tam ze spodno a tenhle ten už je, a to jsou ještě 2 do kraje. A ten je tak. No, je to hodně zatmelený. Tak a tenhle tady jsou 2 do kraje, tady jsou zásobní, jo, takže to není, že by byly bez zásob, ale zásoby mají prostě tady, na téhle straně. Jo, a tenhle straně je ten poslední pláz je plnej. Jo, a tady mají ještě takhle a tam je plný. Takže ty včely nejsou bez zásob. Jo. Ale prostě mají to na této straně. Jo. Na 2 plástech mají tady zásoby. Ale ty mají zásoby pod sebou a vypadá, že zasahují i dolů. A to zasahují dolů a já je nebudu. Tam nepůjdu. Jo, takže jsem viděl, že tady mám 3, dejme tomu 3 plorový plásty, matku jsem viděl, zásoby tady mají. Jo, zásoby tady mají a takže nepotřebuji nic víc zjišťovat. Asi jim tam dám ještě do prahlínu ostatní a asi jim tam dám to těsto. Jo, aby na jistotu. Jo, ale tady podle tohohle, tady prostě ty zásoby jsou, jo. To mají jo, už jsem zasahujou. No já tady prostě ty zásoby tady, já to tam vidím, jo. Ty zavíčkované plásty. No, takže proto to Raspolovy mají zásoby pod sebou, no, takhle ty včelky tady mají, no.
Nechtějí poslouchat, nechtějí to dělat, jak si lidi představují, ale mají to tak, no. Tak a ještě teda, ono už to všude bude stejný. Já jenom ještě podíváme se tady, co byly ty nejsamčí včely, ty vaje dvojky. Ty minulou sezónu neměly matku 2 měsíce, jo, pak, ale zvládly zimu. Tak jenom se do nich podíváme pro zajímavost. No, tady nemám ty mezéníky, ono by to chtělo aspoň ty hřebeny tady mít, aby to člověk tak nějak nemusel potřebnávat. Tak. Je to fakt zatmelený, hodně zatmelený. Hodně zatmelený, hodně. No a tenhle je prázdnej a obsazený. A trubčina. Ten bude držet matku, aby mi to tady zaplodovala trubčinou a bude to. Pomalu, pomalu, včelek je tam dost. Oni se takhle postupně rozlezou. Klidu, když se tam dává pomalu. Tak, já jsem tady asi bouchnul větší mezej, no. To tak je. Tak, no, dobrý. Tak a teď se podíváme do těch dvojek, co byly minulé nejslabší včely. No to se vydrží. Co byly nejslabší včely a zimu dali, koukneme. Zásoby by měly, uvidíme v jakém jsou stavu, ale myslím si, že to bude dobrý. Zásoby jen dostatek. Včely taky lezou. Tak. Shodou okolností tenhle plás taky. Mladý postavený, ale včely už na něm jsou a taky tam nic není. To je zajímavé. Prostě se to tak dělat potřebujou, no. Ale zas tak slabý nejsou, No, tak tady máme pil. Tady už do toho futrujou kopice pilu. Takže tak slabonký nejsou. Tady je plot. A tady je matka, jo, to je ta malá černá, jak jsem říkal, ta divoká, no, člověk by ani nepoznal. Tady teď vyleze na slunce. Tady. Tady chudák matka až po 2,5 měsíci, vlastně po 3 měsících začaly jeho první včely.
matička je, počkej matko, nebyl mě, no teď mi tady nechoď takhle zrovna. Nemám já, když dávám plás do úlu a matka mi leze. Pojď, tak. A matka mi leze na okraj plástu, to není dobře. Takže tady má jeden. Kouknu se ještě vedle. Teď na ně svítí slunce, oni jsou takový trošku divočí, ale jsou hodný, nic nevyvádí. Jo, pil. Nějaký plot tady má, ale jenom malé množství. Tady má zakladeno, no, pade ho pilu hodně pade. Tady má zakladíno. Jako nejsou to žádný velký kola, jo, ale malý kolečka a to stačí. To bohatě stačí. Pro tu jejich velikost bohatě to stačí. No, tady už jsou zásoby a tam dál budou asi zásoby a vůbec už to nebude. Jo, tam jsou zásobní. Jo, tady je i trubčina, prostě je takhle tam, nevadí, jo, tady už jsou zásoby. A tyhle ty tři, tenhle ten z půlky, tenhle celý, jo, už to nebudu vyndávat, nechci už je to, ještě musím dodělat ostatní, jo. Takže tady už máme zásob dostatek, furt mají, nemusím jim dávat žádný těsto, žádný, a letos nebudu ani podněcovat. To těsto dávám jenom fakt v těch případech. Jo, no, tyhle už mají dostatek zásob. No a tady mají zásoby takhle pěkně vzadu, jo. A tady mají ještě kopice pilu z minulé sezóny, jo. Nejsou tak obří včelstvo, jo, mají to i dole, dobrý. Jo, není to tak obří včelstvo, nejsou tak super, ale na to, co si minulou sezónu prošli, že to byly jedny z prvních vaječek, které šly ven, co se vyrojili, tak si myslím, že to zvládli, no já jsem úplně přilepený. Ale propolis jsou teda zatím včely ve vaje úlech, co jsem otevřel teď ten drej letos, tak to je samý propolis. Ale hodně, hodně. Tak. Jo, takže tak. Tak já je zavřu. A už jenom kdyby bylo něco zajímavého, tak bych to ještě natočil. Ještě, ale asi už to bude prostě klasika. Jo. Tady tím asi, tam ještě přihodím kousek toho těstíka nahoru, ať to mají. Jinak tyhle ty jsou čistě na medu, ty trojky, ty sotva se sem prokousávají, tady to bude v pohodě. Kouknu tam by to jaký nový v pořádku. Jo, tak kdyby to bylo něco zajímavého, já to natočím, ale když už nic, tak se mějte moc hezky, ať se vám daří. Teďko včely budou mít klid, uvidíme co počasí, vrby, lísky, něco rozkvete, jak se ochladí nebo neochladí, uvidíme. A zase někdy při nějaké práci, až budu, teď to ještě nechci dělat, ještě je čas, ale pak budu tady ne třeba, ale v těch 3 nástavkových, v ty spodní nástavky zase vyberu ty staré plásty a dám tam zase ty nový, ty stavební, jo, s těma kouskama mezi stěn a klasika, no. Tak, mějte se hezky a zase někdy a ať se vám daří. Ahoj.